Teď vám ukážu bezvadný trik, jak sníst čokoládu kamarádovi, aniž by vůbec věděl, že se mu ztratila jedna jediná kostička. Tak, přefitněte čokoládu tady, pak tady a nakonec tady. Sněste si jednu kostičku, pak čokoládu vraťte kamarádovi, úplně celou. Nejlepší na tom je, že to můžete dělat do nekonečna a čokoláda bude pořád stejná. Sdílejte.